Nejvyšší pán všech světů, tak je osvobozený od veškerých hříchů. To be free from sins. Být oproštěný od hříchů. Is a great relief. To je velká úleva. Because where there is sin, there is fear. Že hřích doprovází strach. Bhayam dvitiya abhinivesitasyat. As soon as we are separated from Krishna, there will be fear. Když budeme odděleni od Krishny, tak budeme pocitovat strach. So we may be stubbornly desiring to fulfill some personal desire. My můžeme tvrdohlavě lpět na tom, že si splníme nějakou osobní touhu. But one must look at these desires with intelligence. A musíme se na ty touhy dívat s inteligencí. And see that they bring no satisfaction. A vidět, že nepřináší žádné uspokojení. Endless varieties of illicit sex. Nekonečná rozmanitost nedovoleného sexu. But no satisfaction. A žádná spokojenost. So when we come to Krishna consciousness, we have to be thoroughly convinced. Když přijdeme k vědomí Krishny, tak musíme být důkladně přesvědčení. It doesn't happen in one day. To se nestane za den. It's rather an ongoing process. Je to pokračující proces. Therefore, it is said that we must continue to hear. Proto je řečeno, že musíme pořád znova a znova naslouchat. So that we become more convinced. Abychom byli víc přesvědčeni. That we understand better that really material life is not worth it. Abychom líp chápali, že hmotný život nestojí za to. That material sense enjoyment is simply a waste of time. Že hmotný smyslový požitek je jenom ztráta času. To try and squeeze enjoyment out of the material body is an illusion. Snažit se vyjímat nějaký požitek z hmotného těla je iluze. It leaves one frustrated. Nakonec jsme frustrovaní. And causes suffering. Způsobí to utrpení. So with great faith that when we turn to Krishna, that sarva karma krita hai, that all good will come, we must continue. Musíme pokračovat s tou vírou, že když se budeme obracet ke Krishnovi, tak všechno příznivé přijde. Srila Prabhupada writes in the purport, as stated in the 7th chapter, 7.3, Manushyanam sahasresu kaschit yapati siddhaye. Those who are trying to elevate themselves to the platform of spiritual realization are not ordinary men. They are superior to millions and millions of ordinary men who have no knowledge of spiritual realization. Prabhupada ve významu píše, že ve 3. slece 7. kapitoly je uvedeno Manushyanam sahasresu kaschit yapati siddhaye. Ti, kdo usilují po dosažení úrovně duchovního vnímání nejsou obyčejní lidé. Převyšují mnoho milionů obyčejných lidí, kteří o duchovní realizaci nic nevědí. So the Bhagavad Gita speaks about us. We are somehow or other among these
thousands of men that have come across Krishna consciousness. A Bhagavad Gita mluví o nás, nějakým způsobem spatříme mezi ty tisíce lidí, kteří přišli k vědomí Krishna. And it said that, but out of those who have this knowledge, very few will endeavor for perfection. Ale je řečeno, že jenom velice málo z těch, kdo mají tohle poznání, bude usilovat o dokonalost. So that is us. We somehow have this knowledge, but how many of us are endeavoring for perfection? Takže to jsme my, máme tohle poznání, ale kolik z nás usiluje o dokonalost? But what else is there? Co jiného tady je? It is simply that we are still in illusion. Jenom to znamená, že jsme v iluzi. We are either in a positive or in a negative illusion about this world. A máme buď pozitivní nebo negativní iluzi o tomhle světě. Either we think it's a place to enjoy, or we think it's a hellish place. Si myslíme, že to je místo plné požitku, nebo že to je pekelné místo. But it is neither. Ale není to ani jedno. It is simply an opportunity for devotional service. Je to jednoduše příležitost k oddané službě. And that's all there is to it. A to je celý význam toho světa. If somehow or other we use our life for devotional service, abychom nějak využili svůj život k oddané službě, then with time it's getting better and better. No, časem to bude lepší a lepší. But if we are involved in trying to enjoy the material energy, and then time will not be on our side. Když se budeme snažit užívat si hmotné energie, tak čas nebude na naší straně. With time, our power to enjoy the material energy will diminish. Naše schopnosti užívat si hmotné energie bude časem slábnout. And it will be more and more hard to enjoy the material energy. Bude to čím dál těžší si užívat hmotné energie. And if we are experiencing that this material world is a hellish place, then there is no way out. Jestli to vnímáme tak, že tenhle hmotný svět je pekelné místo, tak z toho není cesty ven. Then wherever we go, we are caught. Kdyby kamkoliv pořád jsme polapeni. But the way out is devotional service. Ale cesta ven je oddaná služba. Therefore, jene tejna prakarena, mana krishtami sevya, whatever we do, we must somehow or other fix our mind on Krishna. Tak děláme cokoliv nějakým způsobem, musíme upřít mysl na Krishnu. And just forget it. Forget all the other things. A zapomenout na všechno ostatní. It can be done. A to se dá. And it's a matter of nourishing ourselves spiritually. A jde o to, abychom získávali duchovní výživu. It is a matter of regular hearing. Abychom pravidelně naslouchali. It is a matter of going to the holy dharma. Abychom se klaněli svatému dhámu. And rolling in the dust. Válili se tam v prachu. And praying in holy places to great personalities. A modlili se na poutních místech velkým osobnostem. It's by blessings that so many things can be done. No a je to požehnání, že tolik věcí se dá dělat. Vedic time was the time to look for blessings. Že díky požehnání se dá dělat spousta věcí a vědecké časy znamenaly hledat požehnání. Whatever goal one was trying to achieve, there was no question of thinking to achieve it without blessings. Chtěl člověk dosáhnout čehokoliv, tak nebyla otázka, že by se o to snažil bez nějakého požehnání. So we have to not only ask for blessings, but act in a way that is blessed. Takže nejenom musíme žádat o požehnání, ale taky jednat požehnaným způsobem. Blessings can be gotten by asking for them. A požehnání můžeme dostat, když o ně budeme žádat. One can go to a Vaishnava and say, please give me your blessings. Můžeme jít za nějakým Vaishnavou, prosit, dej mi prosit dět svoje požehnání. Or blessings can be gotten by following Krishna's desires. Nebo můžeme dostat požehnání, když budeme se řídit Krishnovými touhami. To
somehow or another take the Bhagavad Gita and make it really part of our life. Abychom vzali Bhagavad Gitu a udělali součástí svého života. We have small edition, big edition, deluxe edition. Máme malé kapesní vydání, velké vydání, vydání deluxe. Now the Italian BBT is trying to make a 2-meter edition. Italské BBT chce vydat 2-metrové vydání. That one is a little difficult to carry. To bude trochu těžké nosit sebou. It's not finished yet, they're just making it. Ještě to není dokončené, ale pracuje se na tom. But that's bigger than a man, you can go inside. Větší než člověk, můžete vlézt dovnitř. So yes, let us go inside the Bhagavad Gita and let the Bhagavad Gita go inside of us. Vejdeme do Bhagavad Gita a nechme Bhagavad Gita vejít do nás. Simply reading a little bit. In the next paragraph, it begins with, here the Lord is described by the word Aja, meaning unborn. But he's distinct from the living entities who are described in the second chapter as Aja. The Lord is different from the living entities who are taking birth and dying due to material attachment. The conditioned souls are changing their body, but his body is not changeable. Even when he comes to this material world, he comes as the same unborn. Therefore, in the fourth chapter, it is said that the Lord, by his internal potency, is not under the inferior material energy, but is always in the superior energy. To je v dalším odstavci řečeno, že pán je zde nazván Ajan, neboli nezrozený, ale v jeho případě se jedná o něco jiného než u živých bytostí, které jsou popsané jako Ajan ve druhé kapitole. Pán se liší od živých bytostí, které se rodí a umírají, protože jsou připoutané ke hmotě. Podmíněná duše mění svá těla, ale jeho tělo je neměné. Pán se nerodí ani tehdy, když přichází do hmotného světa. Proto je ve čtvrté kapitole řečeno, že díky své vnitřní energii nepodléhá vlivu nižší hmotné přírody a zůstává vždy na úrovni vyšší energie. Krishna never takes birth, he's Aja. Krishna se nikdy nerodí, takže je Aja. He just remains Krishna. On zůstává pořád Krishna. We are taking birth and then time is affecting us. And it's quite amazing how much that makes a change. My se rodíme a potom na nás působí čas a je docela podivné, jak hodně věcí se mění. In a few months I'll be 65, so maybe I should retire. Za pár měsíců mě bude 65, tak já jsem měl odejít do ústraní. I've been thinking about it. Tak uvažuji o tom. Some nice old people's home. Pěkný domov pro seniory. And every once in a while, not too often, every once in a while the family comes to visit. Občas, jako ne zas moc často, ale přijede někdo na návštěvu z rodiny. And of course with Christmas they're going to invite me. Na Vánoce mě pozvou samozřejmě. And there will be a few months, at least in my country, a few days in the months that I can travel for free on the bus and on the train. Aspoň v mojí zemi mám vždycky za měsíc několik dnů, kdy můžu jezdit zadarmo vlakem i autobusem. It's not bad. To se hodí. So I'm meditating on old age now. Takže teď medituju o stáří. It will be great. To bude super. It's going to be one big vacation. Jedna velká dovolená. The one I always wanted. Jsem vždycky chtěl. Of course, you know, in your old age then, since it's an ongoing vacation, you go and travel a little bit. Tak jakož je to trvalá dovolená, tak v tom stáří budeme trochu cestovat. So before I used to come to Prague for preaching, but after my birthday it will no longer be like that. Dřív jsem jezdíval do Prahy za účelem kázání, ale po těle mých narozeninách už to tak nebude.
I'll come to Prague for a vacation. Of course, when it's a vacation, what you're gonna do? Co budu na té dovolené dělat? Yeah, you can't sit around all day. Nebudu jenom celý den sedět. So, maybe in my vacation we'll have a little kirtan. Možná součas té mojí dovolené bude nějaký trochu kirtan. And then, you know, people that are with vacation, usually they read a book or so. Taky obyčejně lidi si na dovolené přečtou nějakou knížku. So after the vacation, we will after the kirtan, we will read a little bit from a book. Takže po kirtanu si něco přečteme z knížky. And then, of course, then you get hungry, and then we'll have some prasadam. Potom budeme mít hlad, tak bude nějaké prasadam. So you can see that it's going to be a big difference next time I come to Prague. Takže uvidíte ten rozdíl příště, až přijedu. Don't forget, I'm going to be on a vacation now. Nezapamatujte, že budu jen na dovolené. Because I will go with my pension, you know? Takže už budu v penzi. Yeah, retirement age, it will be a big difference. Takže důchod to bude něco úplně jiného. In this way, when we are in spiritual life, the activities of the soul continue. Že když se věnujeme duchovnímu životu, tak činnosti duše pořád pokračují. Sooner or later we have to chant Hare Krishna. Dřív nebo později musíme začít zpívat Hare Krishna. It's inevitable. To je nevyhnutelné. What else to do? Co jiného bychom měli dělat? You can try everything else. Můžete zkusit všechno ostatní. Let's go cycling, let's go boating, let's go everything, and then what you do when you're on a boat. Můžeme se projet na kole nebo na lodi, no a co potom budete dělat na té lodi? Like I went with Sachin Nandamarch on a boat, and it was a sailing boat, and there was no wind. Já jsem jel se Sachinem Nandamarchem na plachetnici, ale nefoukal žádný vítr. So I think, well, what are we going to do now? Jsme říkali, co teď teda budeme dělat? Anyway, so they had to go on the engine. Takže museli pustit motor. The engine makes a good drone, you know? No, to má takový docela dobré bručení v pozadí. You put a harmonium over it and a medanda and it really starts to... It adds something to the kirtan. Takže můžete k tomu hrát na harmonium na mridangu a docela to kirtanu dodá. So we had a 30-hour kirtan to get across from Holland to Denmark. Takže jsme měli 30-hodinový kirtan, když jsme dopluli z Holandska do Dánska. And then we were inside a sluice gate. Jsme byli v kajutě. No, the sluice gate is ve zdymadlu. And the thing that the water level changed. Jo, takže to bylo zdymadlo. So we were inside one of those. Takže v jednom jsme byli. But there were no, it was a German one, and there were no people. To bylo německé zdymadlo, nebylo tam žádný personál. Just machines. Jenom stroje. And suddenly, and we had been doing, when we reached there, we had been doing kirtan for 30 hours. My jsme tam dopluli, tak už jsme měli za sebou 30 hodin kirtan. So we went inside this sluice gate, it was all concrete walls. The kirtan was rocking. Takže jsme byli v tom zdymadle, kde byly samé betonové zdi okolo a to opravdu zadmělo. And at one point a voice came out of the wall, out of a loudspeaker and said, do you have any other tune? Najednou tam z nějakého reproduktoru ve zdi se ozval hlas, nemáte nějakou jinou melodii? We have many melodies. Máme spoustu melodii. But the words are always the same. Ale slova jsou pořád stejné. Somehow or other. These words, they are full, no meaning. Ta slova jsou pořád plná nových významů. The more we are chanting, the more we discover. A čím více zpíváme, tím víc toho nalezáme. Sometimes
we get a little tired from chanting, and then we read a little. Občas nás už to zpívání trochu umaví, tak trochu čteme. No. And we think about Krishna, who is Aja, who never takes birth. Myslíme na Krishnu, který je Aja a nikdy se narodí. And we think, yes, we also should never take birth. Myslíme si, my bychom se taky neměli nikdy rodit. We should just... And if we stay close to Krishna, then that's what will happen. No, pokud budeme zůstávat blízko Krishny, tak to se stane. One who stays involved in the service of Krishna gets a body like Krishna. Kdokoliv zůstává zapojený do služby Krishnovi, tak získá tělo podobné jako má Krishna. And also becomes Aja, unborn. Bude taky Aja na zrození. Because taking birth is intense. Takže rodit se je intenzivní zážitek. And actually growing up is also intense. Vyrůstat je taky dost intenzivní. And then you have to go to school. Musíte do školy. Maybe there are some kids that want to go to school, but I was not one of them. Některé děti možná chtějí chodit do školy, ale já jsem k ním nepatřil. And then you have to go to work. Potom musíte jít do práce. And maybe some people want to go to work, but I was not one of them. Někteří lidi možná chtějí chodit do práce, ale já jsem k ním taky nepatřil. Because I was wondering, what for? Why am I doing all this? Já jsem přemýšlel, a proč? K čemu? What is the meaning of this? Jaký to má smysl? Making money here, spending it there. Tady vydělávat peníze, tamhle je utrácet. What is the benefit? Tak jaký je z toho přínos? I realized quite soon that it would be intelligent to minimize my needs. Takže jsem si docela brzy uvědomil, že by bylo rozumné minimalizovat svoje potřeby. I thought, the more you need, the more difficult it is. Jsem si říkal, čím víc člověk potřebuje, tím to je těžší. So maybe I should learn to need less. Tak bych se možná měl naučit potřebovat mín. And I've kind of lived like that. No, takhle nějak jsem žil. Trying to minimize my needs. Jsem se snažil minimalizovat své potřeby. And that is actually quite nice. No, pak jde všechno dobře. Serve Krishna and keep everything simple. Takže s Krishnou se snažíme všechno uchovat jednoduché. Because what we don't have to worry about. A co nemáme, tak s tím si nemusíme dělat starosti. What we don't have to get attached to. Co nemáme, k tomu se nemusíme připoutávat. When we are not trying to get many things, then we don't have to commit so many sinful activities. Když se nesnažíme získávat mnoho věcí, tak nemusíme dělat moc hříšných činností. If you really want something very bad and you have no money, then maybe you have to steal it. Pokud něco opravdu chcete a nemáte na to peníze, tak to třeba musíte ukrást. Or maybe you have to take someone else's wife. Nebo třeba někomu musíte odvést manželku. Because you want sex so bad. Protože potřebujete, tolik chcete sex. But then you get entangled in all these sinful reactions. A pak se zapletete do hříšných reakcí. And you all have to pay for it later. A později za to budete muset platit. And suffer a lot. A hodně trpět. And there may be explanations why we engaged in illicit sex. We may have good reasons. Na to můžou být různá vysvětlení, proč se tomu dovolenému sexu věnujeme, můžeme na to mít dobré důvody. The first reason always is I wasn't happy. Vždycky první důvod je, já jsem nebyl šťastný. Or, you know, like if it was with another woman, then it's I wasn't happy with my wife. Pokud je to s jinou ženou, tak nebyl jsem šťastný se svou manželkou. I mean, that's the first one. I wasn't happy. To je první důvod, nebyl jsem šťastný. But you will be more unhappy in the future once you get your karmic reactions. No, ale v budoucnu budete ještě víc nešťastní, jakmile na vás dovenou vaše karmické reakce. We run after illicit sex to try and
get a little happiness we didn't have, but the actual result is we'll bring all this suffering upon ourselves. My se snažíme získat ten mít ten nedovolený sex, ale přijdou reakce, za kterými budeme trpět. Heavy karmic reactions, especially when you're an initiated devotee. To jsou silné karmické reakce, zvlášť pro zasvěcené udany. Then you get more severe reactions for such things also. Tak pojď za to máte ještě tvrdší reakce. So, the point is, this is not doomsday preaching. Tohle to není jako den, jako kázání posledního soudu. And you people, if you don't give up your sinful ways, you will burn, and the Yamadutas will come and get you. Jestli se lidé nevzdáte svých hříšných činností, tak pro vás přijdou Yamadutové a budete plavout v ohni. In the past we've seen many Yamaduta plays in Czech. Jsme tady viděli různé hry s Yamaduty. For some reason. I've seen different Yamadutas. I've seen Sankirtan doing it. He was a good Yamaduta. Sankirtan hrál Yamadutu, ten byl dobrý. That's Dayapara also. And of course Paramakaruna have tried. Dayapara samozřejmě, Paramakaruna se snažil. So, yes, these things are there. Takže tohle tady je. So why not just finish it? Just finish that business. Proč s tím nepřestat? Keep it simple. Nežít jednoduše. One wife. S jednou manželkou. One husband. Jeden manžel. And just keep it like that. A prostě tak to zůstane. And become more tolerant than a tree. Budeme tolerantnější než strom. You have to anyway become more tolerant than a tree. To musíte tak jak to, tak být tolerantnější než strom. Wait till you become a sannyasi, my God. Then you have to be more tolerant than a tree. Počkejte, až vás bude sannyasi, to musíte být skutečně tolerantnější než strom. To be a brahmachari, you have to be more tolerant than a tree. Jako brahmachari, taky musíte být tolerantnější než strom. Because brahmachari doesn't have much. Brahmachari toho moc nemá. It's okay when you're young. Tak to je v pořádku, když jste mladí. But you don't stay young forever. Ale nezůstanete pořád mladí. It's easier to be a 20-year-old brahmachari than to be a 30-year-old brahmachari. Takže ve 20 je snadnější být brahmachari než ve 30. It's hard to be a 40-year-old brahmachari. Ve 40 to je náročné být brahmachari. 50 years old. Still a brahmachari? 50, pořád ještě brahmachari. What happened? Co se stalo? In this way. These things are... Everything requires tolerance. Všechno vyžaduje toleranci. This Trinada Bhishu Nietzsche now, this thing about being more tolerant than a tree, is not for some. Sooner or later, everyone gets stuck. Pokud být tolerantnější strom, je tolerantnější strom, není jenom pro někoho. V jednu chvíli se všichni k tomu dostane. And we all have to at least find something we can tolerate. Budeme muset najít aspoň něco, co jsme schopni tolerovat. A place where we can be. Místo, kde jsme schopni být. But there is no ideal place. Ale ideální místo neexistuje. I have traveled and traveled and traveled and traveled and traveled. Já jsem cestoval a cestoval a cestoval a cestoval. And after my retirement, I plan to travel. No, když odejdu do toho důchodu, tak plánuju cestování dál. But one thing about travel is, whenever you come to a place, do you really want to stay there? Cestování je ten problém, když někam přijedete, tak skutečně tam chcete zůstat? I wouldn't know where I really want to stay. Já bych to dobře nevěděl, kde bych chtěl zůstat. I don't think there is such a place. A těžko takové místo existuje. Prague is nice, but stay here? I don't know. Praha je pěkná, ale abych tady zůstával, tak to asi nejsem jistý.
just came from Germany. It was lots of fun. But stay there? I don't know. Přijel jsem z Německa, tam byla spousta legrace, ale abych tam zůstával, to nevím. I was born in Holland. Stay there? Definitely not. Narodil jsem se v Holandsku a zůstat tam, tak to určitě ne. Like that, you know, it's like somehow it's so hard to stay somewhere. Takže to je náročné někde zůstávat. So, wherever I am, I just try to be positive. Tak kdekoliv jsem, tak se snažím být pozitivní. I'm not trying to think about, oh, I have to tolerate this, I have to tolerate this, I have to be more tolerant than a tree. I have to tolerate this, I have to tolerate this, I have to be more tolerant than a tree. I have to tolerate this, I have to tolerate this, I have to be more tolerant than a tree. I have to tolerate this, I have to tolerate this. Snažím se nemyslet na to, že tohle to musím tolerovat, to musím být tolerantnější než strom, musím tady to musím taky tolerovat, tolerantnější než strom. Yeah. Some people may think like that. I've been married to this lady now for so many years. I have to tolerate, be more tolerant than a tree. Někdo tak může uvažovat. Už tak tolik roků jsem ženatý s tou ženou a musím to tolerovat, musím být tolerantnější než strom. Or I've seen this man from being skinny and attractive to bold and fat. I have to tolerate. Musím tady ten muž, který akorát je přitahovaný jenom tím tukem a jo, že ho znám od té doby, kdy byl ještě přitažlivý v Benej a teďka už je tak tlustý, ale musím to tolerovat, musím být tolerantnější než to. If we start to think about what we have to tolerate, then it becomes intolerable. Když na to začneme přemýšlet, co všechno musíme tolerovat, tak to začíná být nesnesitelné. I'm not so tolerant, and if I think about the things I have to tolerate, it's too much. Já nejsem tak tolerantní, a když bych měl myslet na ty věci, které musím tolerovat, tak to by bylo moc. So usually I don't think about things I have to tolerate. Takže většinou na to nemyslím, co musím tolerovat. Usually I just try to do something positive wherever I am. A většinou se snažím dělat kdekoliv jsem, tak něco pozitivního. And if I do that every day, something positive, then there's not so much to tolerate anymore. Když každý den děláme něco pozitivního, tak už to není tolik, co bychom museli tolerovat. Then actually everything is quite okay. Pak je všechno docela OK. And it's just a matter of, well, the first possible thing. First possible positive thing, just do it. Tak je to jenom otázka, jakmile je nějaká první pozitivní věc, kterou můžeme udělat, tak ji udělejme. Okay, some chanting we can do. Můžeme trochu zpívat. Some reading we can do. Můžeme trochu číst. A little kirtan we can do. Můžeme dělat nějaký kirtan. Like that, those are the positive things. To jsou všechno pozitivní věci. Some prasad, what little puja, what else is positive? Prasadam, nějaká puja, co ještě je pozitivního? So, by doing every, you know, some preaching. Nějaký kazán. And by doing something positive every day, then we don't have to worry about tolerating so many things. It comes automatically. Když každý den děláme něco pozitivního, tak se nemusíme dělat starosti, co všechno musíme tolerovat, protože to přijde samo. One thing I have to tolerate is electronic communication. Jedna věc, kterou musím tolerovat, je elektronická komunikace. As of late, I'm thinking about throwing my phone in the water. Poslední dobou přemýšlím o tom, že zahodím svůj telefon do vody. If one day, in response to your message, all you get is bloop, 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 bloop. Then you know what has happened. Ještě jednou místo odpovědi na svou zprávu uslyšíte jenom blub, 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 tak budete vidět, co se stalo. I'm tired of this phone. So sick. So tired of the thing. Už mě to fakt nebaví, ten telefon. Už mě to fakt nebaví. And I've told myself, there are many, many nice people behind this telephone who are trying to communicate with me. And you have to be nice to them, Kadamukhan, and so on.
A já se snažím říkat vždycky, no ale na druhé straně toho telefonu je tolik pěkných lidí, který s tebou chce komunikovat, tak se snažím mít taky pěkný karam lokálním s vámi. But lately, I'm in a bad mood. A poslední dobou už někdo fakt nemám náladu. I'm not so sure if all those people behind the phone are nice people. Myslím, že nejsem tak jistý, že všichni ti na druhé straně jsou pěkní lidé. I think it was much nicer without the phone. Říkám si, že to bylo mnohem lepší bez toho telefonu. Because then, instead of playing with the thing, you should just chat. Potom místo, že jsme si s tím hráli, tak prostě jenom můžeme zpívat. Dear devotees, a long, long time ago, long before your mother was born. Drazí udaní, před dávnou dobou, ještě než se vaše máma narodila. In those days, devotees, they used to sometimes chant extra rounds. V těch dávných dobách udaní zpívali ještě nějaká kolečka navíc. Just for no reason. A úplně bez důvodu. Not to get an advance on the next day, no. Just chanting extra rounds. Ne, aby si to nedělali dopředu na další den, ale prostě tak kolečka navíc. Now these days that never happens. To se dneska už nestává. Because there's always too much mail, too many messages, too much this, too much that. Protože potřeba vyřizovat tolik mailů a tolik zpráv. Anyway, so I believe in the positive. Tak já věřím v pozitivní varianty. In any given situation. V každé jakékoliv situaci. And then it doesn't matter so much anymore where I am. Pak už tolik nezáleží na tom, kde jsem. I was in Australia just now. It was so hot. Jsem byl zrovna v Austrálii, tam bylo tak horko. It was ridiculous. To bylo neuvěřitelné. We were melting. My jsme se roztékali. Serious. It was just like everything was hot and sticky and you couldn't take enough showers. You take showers the whole day. Všechno bylo horké, lepkavé a nikdy jste neměli dost sprchy, jste se mohli sprchovat celý den. And still I was hot. A stejně bylo horko. Well, now I've come here. Teď jsem zase tady. I've solved that problem. Tenhle problém jsem vyřešil. I did well. I solved a big problem. No, it really was a big problem. To byl opravdu velký problém a to se mě podařilo vyřešit. But now I have a new big problem. Mám zase jiný velký problém. The winter just started. Že tady je zima. So, what can you do? You know, you just go from one problem into another. Prostě jdete z jednoho problému do druhého. No matter what I do, you know, I walk from one problem into another. A dělám cokoliv, tak jdu z problému do problému. I walked from the Brahmacharya ashram into the Grihastha ashram. Jsem přicházel z Brahmacharya ashram do Grihastha ashram. From one problem into another. Z jednoho problému do druhého. From the Grihastha ashram into the Vanaprastha ashram. Z Grihastha ashram do Vanaprastha ashram. That was a new problem I didn't know yet. To byl zase nový problém, který jsem ještě neznal. Then I took sannyas. Potom jsem přijmul sannyas. And my problems multiplied. Problémy se znásobily. Before I had only my own problems and the problems of a few people. Předtím jsem měl jenom svoje vlastní problémy a ještě problémy pár lidí okolo. Now I got problems with so many people. Teď mám problémy s mnoha lidmi. Even people that I've never met. S lidmi, se kterými jsem se nikdy nesetkal. They write to me and say, Maharaj, I have a problem. Píšou mi a Maharaj, já mám problém. And I haven't even met them. Já jsem se s nimi ani nesetkal. But still I have to be nice. A musím k ním být pěkný. Because I'm a Swami. Protože jsem Swami. It's not easy. To není snadné. Because it's not my nature. To není moje povaha. No. But somehow my nature is to be nasty, but then...
I try to control myself and be honest. Že se moje přirozenou povahou hodila být ošklivý, ale snažím se nějak ovládat. Very nice that you came with so many today. To je moc pěkné, že vás přišlo tolik dneska. I really appreciate it. Opravdu se to oceňuji. I was feeling a little lonely. Cítil jsem se trochu sám. But thank you for solving the problem. Bylo potřeba vyřešit problém. Feel much better now. Teď se cítím mnohem líp. Definitely not alone. Každopádně ne, se necítím sám. Yeah. Oh. Anyway, so where do we find the perfect situation? Kde najdeme nějakou dokonalou situaci? Who has it? Kdo ji má? Who's expecting to get it? A kdo očekává, že ji bude mít? If you're really thinking you're going to get a perfect situation, you're dreaming. Jestli si myslíte, že budete v dokonalé situaci, tak sníte. Time to wake up, come on, have a cold shower, face reality. Tak potřeba se probrat, dejte si studenou sprchu a podívejte se tváří v tvář v realitě. It's not gonna work. Nebude to fungovat. No. No matter how much you try. Ať se snažíte sebe víc. It's not gonna work this life. Tak v tomhle životě to nebude fungovat. So far it didn't work. Zatím to ještě nefungovalo. I was in Soweto one year and I asked, is there anybody who feels that his life is a big success? Soweto. Johannesburg, Black area. Mezi Černochy. Okay, amen. Yeah, well, okay. I'll teach you now, relax. Ben, come on, like this. Okay. Anyway, yeah. So I asked, is there anyone who feels that his life is a success? And one man raised his hand. Takže jsem se tam ptal, jestli si někdo připadá, že jeho život je úspěšný, a jeden člověk se přihlásil. And he had a band-aid on his finger. Měl nějakou zavázaný prst, zabandáž. So this is the illusion. You can't win in the material world. Takže to je iluze. V hmotném světě nemůžete vyhrát. We're not going to win. Nevyhrajeme. We should stop it. Tak bychom s tím měli skončit. We should not try to win. Měli bychom se snažit vyhrát. We should not try to make the ideal situation. Vytvořit si ideální situaci. But Maharaj, you never know. It is possible. No, it's not. Maharaj, prostě třeba jo, třeba to je možné. Není. How can you be so sure? A jak si můžete být tak jistý? Because it's Kali Yuga. Protože je Kali Yuga. In Kali Yuga, everybody is a loser. V Kali Yuga každý prohrává. I'm sorry to sing the song for you, but this is... Aren't we experiencing it? Takže prostě takhle vám jsem to zpíval, ale je o to, že to zažíváme. In an honest moment, don't we feel that actually we didn't win in our life? V chvilkách upřímnosti neříkáme si, že jsme vlastně v životě nevyhráli. I didn't win. Já jsem teda aspoň nevyhrál. Did any of you win? Někdo z vás vyhrál? Did you make it? Povedlo se vám to? Success? Úspěch? What you always wanted? Did you get it? Získali jste, co jste vždycky chtěli? Anybody here? In the front, in the back, in the middle, on the side? Pony Pavlika. Yeah, I'm quite happy.
jsem docela spokojený. Have one of these. Thank you. But it kind of lasts, you know. A ono to nevydrží. Your sweet cannot last. Ta sladkost bude za chvíli. It's tasty. Yeah, quite good. But soon it will be finished. Jo, za chvíli bude pryč. And you don't get a second one. Druhou už ti nedám. So, is that your happiness? A je tohleto tvoje štěstí? A little sweet for a little while and then it's finished. Něco z trocha sladkého na chvilku a pak s tím je konec. How long can it last? Wait till you're 65. Počkej, až tobě bude 65. You're not so far away. Už nevím, tak to nekoupím. And then, you know, I mean, how would you feel when you're on a bus and a beautiful young girl stands up for you and offers you her seat. Jak ti budeš potom v autobuse se krásná dívka postaví a nabídne ti svoje sedadlo? It happened to me. Mně se to stalo. It was a blow for my ego, you know. To mě teda docela ranilo moje ego. I thought I was still attractive. Já jsem si myslel, ještě přitažný. Not that I wanted something. Ne, že bych něco chtěl. But I was enjoying that I was still attractive. Užíval jsem si ten pocit, že jsem pořád přitažlivý. But that day I realized it was over. Ten den jsem si uvědomil, že už to mám za sebou. And with in the way you're going, it might even happen sooner. Tobě se to může stát ještě dřív. You already have a tooth missing, right? That's more sweet. Yeah. Now, so one has to look a little deeper and just say, look, I'm going to invest in Krishna consciousness this time. Takže musíme se podívat trochu hloubš a říct si, tak tentokrát zainvestuju do vědomí Krishny. Prabhupada used to say, just give me one life. Just this one life. This time, give it to me. Prabhupada říkal, aspoň tenhle jeden život, dejte mě. So many lives you already tried. This time, don't try. Už tolik životů jste se pokoušeli, tak tentokrát se nepokoušejte. Just do some service. Dělejte nějakou službu. And somehow or other, let's do that. Dělejme to nějakým způsobem. And that is why we are here today. Proto jsme dnes tady. In this Tai Chi Academy with big swords and spears on the wall. V Tai Chi Academy, kde jsou velké kopí a meče na zdích. But we don't want to fight. My nechceme bojovat. Just let us do something for Krishna. Jenom něco udělejme pro Krishnu. So somehow or another, let us just make that choice. Rozhodněme se tímhle způsobem. Every day again, let's do something positive for Krishna. Ještě jednou, každý den udělejme něco pozitivního pro Krishnu. And then everything will become really sweet. Oh, Punya Park. Potom bude všechno velice sladké. Mm.
Auschwitz. He translated so nicely all these years. Somehow or other, when I use 20 words, he turns it into 3. Pořád tak pěkně překládám, hraje řekne 20 slov, já to zkrátím na 3. He's very expert. I was learning hard to be fast. I know. What did my mom when I was taught you? He told me before. No, that is good. Anyway, so in conclusion, Krishna consciousness is not theoretical. Takže řekneme, že vědomí Krišny není teoretické. It is not just what we read in a book. Není to něco, o čem jenom čteme v knižce. We have to really dedicate our life to it. Musíme tomu věnovat svůj život. And in that respect, many of us didn't do so well. Tak v tomhle ohledu se mnohým z nás moc nedaří. We learned the slokas. We can recite them. Učili jsme se nějaké sloky, jsme schopni je recitovat. But we don't live them. Ale nežijeme podle nich. We didn't live the Bhagavad Gita. Nežili jsme Bhagavad Gita. Anyway, better late than never. Ale nikdy není pozdě. So let's use this special program to renew our commitment. Takže využijeme tenhle program tady, abychom zase obnovili svoji odevzdání. And if you do, you get another sweet. A jestli to uděláte, tak dostanete sladkost. Are you ready? Jste připravený? Any questions, any comments? Nějaké otázky nebo komentáři? Don't celebrate too long and too loud. Too loud. Yeah. You know, so you're in the direction that it's temporary, you know. Yeah. Maharaj jednou dostal Parameshwarovi pokyn, když oslavoval nějaké vítězství v nějaké bitvě, tak Maharaj říká, neoslavuj moc dlouho a moc hlasitě, protože to všechno je dočasné. Yeah. Yeah, you know. I think the body has much more facility to suffer than to enjoy. Já myslím, že tělo má prostě větší schopnosti trpět, než si užívat. I mean, there are so many parts of the body that can be painful. It's just incredible. Tolik části těla může bolet, to je neuvěřitelné. I can write a book about it. O tom bych mohl napsat knížku. Success, yes. Sometimes it was success. Tak někdy možná byl nějaký úspěch. But those things are not so important. Ale tyhle věci nejsou tak důležité. It's really like what have we done for Krishna? Už je otázka, co jsme udělali pro Krishna. It's the only thing that will stay. A to je jediné, co zůstane. So let's just do that. Just do two things for Krishna. Tak dělejme to, dělejme věci pro Krišnu. And then we can tolerate the rest. Potom zbytek můžeme tolerovat. And then sometimes something nice will also happen. Někdy se nám stane něco pěkného. In the material world. V hmotném světě. But we won't take it so serious. My to nebudeme brát tak vážně. We'll just take it as an opportunity for more service. Vezmeme to jako příležitost k další stavbě. Yeah. The only days that were a success when there was some service for Krishna. Jediné úspěšné dny byly, když jsem měl nějakou službu pro Krishna. Any other question? Je otázka? Jak
Jak nepadat do máji, když nemáme chuť ve svatém jménu a furt na službě? This question is how do we do it not to fall back in Maya if we don't have a taste for the holy name or for the service? Ah, this taste thing is a very, one has to be very advanced to have taste. Kdybychom měli chuť, tak to musíme být hodně pokročili. So at first let's understand it with intelligence. První věc je pochopit to pomocí inteligence. So let's get transcendental knowledge and let's thoroughly understand that activities of Maya are dangerous. Osvojíme si transcendentální poznání a pochopme, že činnosti v Maji jsou nebezpečné. You know, one day Nanda Maharaj and all the coward men went to Mathura to pay the tax. Když Nanda Maharaj a pastevci šli do Mathury zaplatit daně. That day Putana came. A toho dne se tam objevila Putana. And she was so beautiful. Byla tak krásná. That all the ladies were just looking at her like, wow. Všechny ženy na ní hleděly a žasly. And there were only old men left. And they also. Z mužů tam zbylo jen pár starců a ti taky zírali. They were just looking at Putana. Zírali na Putanu. So what can we say? The illusory energy is very powerful. Iluzorní energie je prostě velice mocná. So we need knowledge. Takže potřebujeme poznání. Taste, yeah, taste, you know, still taste for Putana. Ještě pořád máš nějakou chuť na Putana. Brahmacharya, not Brahmacharya, Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna. I love Bhakti Putana. Brahmacharya, zdar Putana. Only for service. Ale jenom za účelem služby. But you know, what can you do? It's like, so in the beginning, it's more intelligence. Že na začátku je to víc o inteligenci. Yet anujyasina yukta karma grantini vandana. We have to cut the knot of karma with the sword of knowledge. Musíme přeseknout uzel karmy pomocí meče poznání. So we gotta really read the books. Že musíme číst knížky. Read them and read and read and read and read with greed. Čti a čti s úplně hltej chamtivě. And by that knowledge, we can keep ourselves from control ourselves and we say, sorry Putana, I know you're a witch. A pomocí poznání se můžeme ovládnout a říct, promiň Putana, já vím, že jsi čarodějnice. I don't want no poison. Já nechci žádný jed. We read all about you. No, to by všechno četli. Not interest. Takže nemám zájem. So taste comes later, first knowledge. Chuť přijde později, první je poznání. Poznání. Some other hand was there. Yeah. You were speaking about perfection. Yeah. About perfection of life. We have to try for perfection, but we have had from many sources from different perspectives what means perfection. Jsem mluvil o dokonalosti života, akorát bychom měli usilovat, slyšeli jsme z různých zdrojů různé verze, co je ta dokonalost, tak co řekne Maharaj, že různé pohledy. Perfection means devotional service. Dokonalost je oddaná služba. Just do some devotional service, that's perfection. Dělej nějakou oddanou službu a to je dokonalost. The more devotional service, the more perfect it will become. Čím víc bude oddané služby, tím to bude dokonalejší. And then you get more and more sweets. No, protože dostává tu celý sladkost. Dobrý.
Nějaká otázka? He's back. Jestli oddaný mají používat Facebook, když Prabhupád říkal, co děláme, se pozná podle výsledku, tak nakolik je to dobré? He's asking about how good it is for the devotee to use of Facebook. Prabhupád said, only by the results you will know what is good or not. I think for brahmacharis it could be quite dangerous. Myslím, že pro brahmacharí to může být hodně nebezpečné. It's better they stay simple. Lepší, když zůstanou jednodušší. Vanaprasthas also don't, I don't think, need a lot of time with Facebook in general. I don't think they do. Myslím, vanaprasthové taky, že netráví moc času na Facebooku. But grihasthas and sannyasis, they are there. How else will you get the sweets? Yeah? So you have to be a little bit we need some protection against Facebook. Potřebujeme nějakou ochranu před Facebookem. This is full of rubbish. To je plný smetí. And to take out the good things for Krishna consciousness is not easy. Vytáhnout se z toho, co je dobré pro vědomí Krishna, není snadné. So as a brahmachari, you are a student. Jako brahmachari jsi student. So better study the Bhagavatam and not Facebook. Kratší studuj Bhagavatam, a ne Facebook. I mean, everyone will respect a brahmachari who is not on Facebook. Každý bude respektovat brahmachari, který není na Facebooku. I mean, even ladies, when they are brahmacharis, they want a real one, you know, one who knows the Bhagavatam, one who is like studying. Such a brahmachari is widely respected. Ženy si přejí z pravého brahmachari, který je sečtělý v písmech, studovaný, tak ten má je respektovaný. Stay brahmachari your whole life. Nebo zůstaň brahmachari celý život. Then you never have to be on Facebook. Nikdy nemusíš na Facebook. What a blessing. To je požehnání. The ladies have no questions today. I told you I'm very sweet actually. Yes. Oddaný žije ve městě, kde je tolik přitažlivých věcí, kterých se nedokáže vzdát, tak jestli je pro něj lepší se přestěhovat někam do většího klidu. She's asking, suppose a devotee is living in a city and there's so many attractive things around him. Attractive things. He's attached to. Is it better for him to move outside somewhere to a more peaceful, quiet place? Yeah, the city is in the mode of passion. Město je v kvalitě vášně. So, if one is affected by the mode of passion of the city, you know, then better live in the country. Jestli nás ovlivňuje ta kvalita vášně, která přivládá v městě, tak je lepší se odstěhovat na venkov. But even devotees who live in the country, they also are not always pure. Ale i ti oddaní, kteří žijou na venkově, nejsou vždycky čistí. They also break the principles. Taky porušují principy. They also fall in Maya. So ultimately, whether we are in the city or in the country is secondary. Nakonec je to druhořadé, jestli jsme ve městě nebo na venkově.
but we must invest in chain good runs. Musíme investovat do dobrých kol. And then we're not so affected by all this passion from the city. Od nás ta vášeň města nebude tolik ovlivňovat. City is not that good. Město není moc dobré. Like Prague, so many casinos. V Praze je tolik kasín. So many prostitutes. Tolik prostitutek. I have seen. Já jsem to viděl. So what's so good about that? Co je na tom tak dobrého? This is not good at all. To vůbec není dobré. A lot of sinful activities. Mnoho hříšných činností. I was in Amsterdam reaching after traveling, walking from the station, and just on the main street, in a restaurant, there was a girl dancing on the bar. Tak jsem šel v Amsterdamu z nádraží a na hlavní ulici tam nějaké děvče tančilo na baru. In between the drinks. Mezi nápoji. This is prostitution. To je prostituce. I know it when I see it. Já to poznám, když to vidím. Who wants to see such things? A kdo se chce dívat na takové věci? So city life. We can see so many degraded things in cities. V městech vidíme tolik degenerovaných věcí. Country is nice. Takže venkov je pěkný. Have a cow. Cow. Krávu si pořekli. Boo. Můžeme v tomto životě očistit falešné ego, pokud aktivně nekážeme. Can we in this lifetime purify our false ego even when we do no preaching? Well, even if we're not preaching directly, we can get enough mercy from Krishna to go back to God. Když nekážeme přímo, tak můžeme stejně získat od Krishny dostatek milosti, abychom mohli jít zpátky k Bohu. And then he will take away our false ego. Tak on potom nám vezme naše falešné ego. So the main goal is not that we have to try to become free from false ego. Takže náš cíl není zbavit se falešného ega. We have to try to please Krishna. Musíme se snažit potěšit Krishnu. Because then he will take away our false ego. A on nám potom vezme to falešné ego. So let's do something to please Krishna, even if we have a false ego. Takže dělejme něco pro potěšení Krishny, i když máme falešné ego. Like me, I have a false ego as big as a house. Já vím, že mám falešné ego jako barák. And Punyapalaka has a false ego as big as a mouse. Punyapalaka má falešné ego jako myška. But it doesn't really make any difference. Stejně to není rozdíl. Because when Krishna is pleased, he'll take it away. Pokud potěšíme Krishnu, tak on nám to vezme. Shut up, kids. Buďte sticha, děcka. Čítáte mi,
Čítan má opravdu všichni často, co říká, že nechce žádné následovníky a tak dále, ale my bychom měli přitahovat další lidi ke Krišnovi, není to rozpor. Čítan má opravdu se často, a he needs, he doesn't want any followers, but we should be attracting other people to Krishna, is it some contradiction? No, that's, we don't want followers. Tak my nechceme následovníky. But we want people to take off devotional clothes. If people become my followers, it's a headache. So don't become my follower, just become a devotee of Krishna. But if you start following me everywhere, then it's a bit too much. Kdybyste potom mě chtěli všude jezdit za mnou, tak byste toho docela dost utratili. So be a devotee of Krishna. Radši buďte oddaní Krishna. And then those who become spiritual masters will try to help. Ti z nás, kdo se stávají duchovními učiteli, tak se snaží pomáhat. But not too much. Ale ne příliš. No. We have to do something ourselves. Taky něco musíme dělat sami. In the Brihad Bhagavatamrita, we find that Gopal Kumar, the story of Gopal Kumar, and then one day his guru is coming. Brihad Bhagavatamrita je příběh Gopal Kumara, jednoho dne přicházel jeho guru. And the guru gives some half an instruction. Ten guru dal polovinu pokynu. And then the meeting is already over. A pak to setkání skončilo. And then he's gone. A najednou je pryč. And what's Gopal Kumar going to do with half of the instruction? He didn't even understand properly. He didn't get any extra time from his spiritual master. Please explain your instruction in a little more detail. Can you please, nothing, half an instruction. Neměl na to čas, aby se zeptal drahý duchovní učiteli, vysvětli mě ten pokyn trochu víc podrobně a neměl čas, to stalo jenom poloviční. And then the spiritual master leaves. Potom duchovní učitel zmizí. And then Gopal Kumar, as good as possible, as much as he understands, he's trying to follow the order of his spiritual master. No, v tu chvíli Gopal Kumar se snaží, co nejlíp může a kolik chápe, tak naplňovat pokyn duchovního učitele. And as a result, he's successful. A nakonec je úspěšný. So we don't want many followers, but we want everyone to become a devotee of Krishna. Že my nechceme mnoho následovníků, ale chceme, aby se každý byl oddaný Krišně. We want everyone in the world to be a devotee of Krishna. Chceme, aby všichni oddaní na světě, všichni lidi na světě byli oddaní Krišně. But I hope they're not going to be my followers. A doufám, že nebudou moji následovníci. That would be too much. To by bylo trochu moc. Then this hole will become too small. To už by tam síň nestačila. And we have to rent a sports stadium. Musíme pronajmout sportovní stadion. Odani. Devotees, devotees. Spivat Hare Krishna, Hare Krishna. Chan Hare Krishna. No, so for the sake of giving this mercy to the world, yes, everyone should become a devotee. Za účelem, abychom dávali milost celému světu, tak všichni by se měli stát oddaní. And you should take care of your family. Ty se měl starat o svou rodinu. It's your responsibility. To je tvoje zodpovědnost. You make them devotees. Udělej z nich oddaní. Your job. Your práce. Okay. I think enough is enough. Tak asi už stačilo. So I don't know what happens next, but máme nějaký další plán. I'm sure Neil Amanda knows everything. He has a plan. The plan is Prasada. Is it here? Yes. Takže já bych moc
poděkoval jeho svátosti Karmakána Maharádžovi za úžasný kirtán a za přednášku. Jeho svátost Karmakána Maharádža ki jai. His Grace, A.C. Bhaktivinoda Swami Maharaj, La Prabhupada ki jai.